Ten úder jde zase malinko nahoru, jakoby, jo? Všechno se musí třepat, uvolněně. Nesmí to být tvrdý. Nemusíte vůbec nějak speciálně dechat, můžete normálně mluvit, ale tohle to dělat. Musí být hodně uvolněný. Takže pojď. Don't turn. Don't lift the shoulder. Nezvedej rameno. Furt to drž dole, to rameno tlač dolů, jakoby. So when you feel the person's gansal, you should feel a little bit of. Takže musíte cítit to, že vás tím káncem jakoby trošku tlačí dolů. Better. That's it. Don't lean back and fall back. Keep your stance. That's why Drž postoj, nechoď ani dozadu, ani dopředu, jo? Feel easy to fall back. You only squeeze the stance, sink the body. That's it. Good. Okay. Now. Oh. Out. Dopředu. Relax. Uvolni ruku All the way straight. a propni a ramena dolů. Out. That's it. So you see, I'm just staying with him. Takže jenom zůstanu u něj, dám, já tam dělám paksao, jo? Aby mě netrefil do obličeje. Zase loket musí být ohnutý, jo? Musí zastavit, i kdyby šel vedle. Pokud bude rovně, tak dostanete do žeber. Cover straight, round. Takže ta pozice vlastně celý ten kruh tam chrání. Just like this. Punch. There, like this, okay? You guys doing this together. Takže dohromady, jo?